Tajemství mistra hořčičného semínka. Jsem. To je jediné, co ti mohu o sobě říct. Ptáš se zajisté, kdo vede tvou ruku. Nevím však, je-li to tak podstatné ti odpovědět. Je to věčné vědomí tebe samého? Či někdo, kdo prožil svůj život nezávisle na tvém bytí? Domníváš se snad, že jsi schopen to rozeznávat? A k čemu je vlastně dobré takové rozeznávání? Přijmi to tak, jako by nebylo důležité, kdo je kdo, ale v čem je sloučen, pálen, přetaven a jakým znamením se stal sám v sobě. Vezmi to tak, že přišel čas ti sdělit tajemství hořčičného semínka. Je z poloviny červené a z poloviny bílé a přesto nemá žádnou barvu. Tvoří neviditelné srdce velké pyramidy, která je jeho vnějším tělem. Přenechej tělo těm, co v bloudivém snu hledají pravdu, ve vlnění síly a poslouchej o semínku. Jehož obsahem je celý vesmír. Po okenních tabulích kavárny Slavia stékaly kapky deště. Zvláštní, neopakovatelná atmosféra Prahy, podbarvená pochmurnou náladou špatného počasí, způsobovala, že lidé, sedící u temně zelených stolečků, měli k sobě blíže, nežli tomu bývá v jinou dobu. Zcela vzadu, v rohu kavárny, v rozlehlých boxech, se odehrával rozhovor nad jiné zajímavý. Postarší pán s velkými brýlemi, již trochu proplešatělý, oblečený do šedého roláku, poučoval mladého muže o tajích světa magie. Tvářil se přitom nesmírně důležitě, jako by šlo o největší mysteria a záhady, jejichž dosah nelze ani pochopit. Vypadalo to, jako kdyby mluvil sám k sobě, a jako kdyby mu přítomnost druhé osoby vytvářela jakousi kulisu pro tok jeho slov. Odklepal si důležitě popílek z cigarety, asi po způsobu zkušených matron, a řekl: Svět je v hluboké krizi. Všude okolo nás se dějí hrůzné věci. Korupce, války a tak, jestli mi rozumíte. A zahleděl se mladíkovi do obličeje, jako by byl vranou, která hledá místo, jež by jí nejlépe umožňovalo veledůležitě sledovat okolí. Nevím, co bych k tomu dodal. Všude okolo nás se dějí divné věci, jak jste sám řekl. Dodal k tomu mladý muž. Ano, víte, zabývám se, jak bych to řekl, aby to bylo co nejsnáze pochopitelné. Zabývám se tajnými vědami, magií a tak. Třeba zrovna včera se mi povedl báječný kousek. Vím, bude to znít neuvěřitelně, ale spojením síly mé mysli, mé koncentrace jsem ovládl počasí. A vidíte, vzdušní duchové mě poslechli. Prší. Mladý muž trochu neobvyklého vzhledu zbystřil svoji pozornost a pomyslel si. Zase jeden z lidí, kteří se domnívají, že síla a inteligence živlu vystavěná na obdiv druhým lidem přináší nějaké pozitivní výsledky. Napůl mrtví a prázdní lidé si po přečtení několika spisů hrají na vládce celého světa a na druhé straně to není nic jiného než iluzorní obraz, který se přenáší z jedné strany spánku do druhé. Víte, mladý pane, vy to ještě nemůžete znát, protože jste na tomto světě jen krátkou dobu. My zasvěcení, víme, co čeká svět v nejbližší době. Zajímá-li vás to všem, že? Ano, proč by mě to nemělo zajímat? Každý člověk, je-li trochu zvědavý, se zajímá o budoucnost. Jak víte, jsme v Praze uprostřed Evropy, ale co jistě nevíte, že Praha, mladý pane, tak Praha je ovládána, jak říkáme my zasvěcení, znamením lva. Lev, to je znamení zvířetníků. A proti němu stojí další část zodiaku. Vodnář. Pořád nic? No vodnář. Teď po věku ryb převezme otěže vlády nad světem do svých rukou. Předtím ale mocné síly temnot budou sužovat celý svět a teprve příchod muže světla, který se narodí v Praze, ano, slyšíte dobře, v Praze, přinese světu šťastný věk. Ano,
Praha, pomyslel si mladý muž. Lehká žena, manželka básníku a milenka bohů, matka měst, srdce starobylého Českého království. Co ten člověk může vědět o Praze? O lvu, vodnáři a smyslu prastaré pověsti o knížeti Brunclíkovi a erbu se stříbrným lvem na červeném poli. Praha, jediné slovo, jediná žena, v níž žijeme, jako malí broučci. Bytost, živá duše. Město vystavěné na místech prastarých menhirových chrámů. Město odedávna zasvěcené slunci. Snad nejsme ani hodni toho je obývat. Místo, kde všechny tajné nauky světa uzavřely své věčné manželství ústy alchymistů, kabalistů, hermetiků, mystiků všech směrů a věr. Někdy se mi totiž zdá, že jsem tímto městem jeho duší, že tato země je mým kořenem, kmenem, vším. Tajemství výroku opustíš-li nezahyneš. Já nezahynu. Tu má zcela jiný příběh. Jsou snad na světě lidé, kteří musí sloužit určitému místu, jako pradávní rytíři své paní. Nebo dopadl kdysi do středu této země balvan, který tu vytvořil před obraz číše svatého grálu? Ten člověk hovoří o věcech, jejichž význam mu zůstává skryt. Stejně jako zpěváci a zpěvačky si často neuvědomují význam písní, které zpívají a které pro ně skládají jiní, neboť jsou omámeni silou nadšeného davu. Jinak by nemohli být jiní, než jsou jejich duše. Kdo ví, že má duši? Kdo to ví? Kdo opravdu ví? Zatímco u vedlejšího stolu štěbetaly dvě naivní studentky o problémech svého zdánlivě složitého života, jehož jediným obsahem bylo vypočítávání masochistických utrpení, které musí podstoupit pro své scéničtělé milence, pokračoval tajemný mák ve svých výkladech. No a ten spasitel, že? On povede vyvolená vojska náhle probuzených duchů proti silám temné říše podzemí. Tak, říkal mi to náš mistr, že tato říše vyvrhne zloduchy, kteří budou schopni hypnotizovat celé armády, ba celé národy. Vím o tom. Užil mladý muž zcela nečekaně, neboť poslední věta jej vytrhla z jeho zamyšlení. Jako to můžete vědět? Mladý muž se opřel o předloktí ruky. Zamíchal si kávu, kterou mu právě před chvíli přinesla servírka a již mu podala na stůl s typicky odosobněným výrazem ženy, která si plete hosty se svým zautomatizovaným manželem. Mluvil jste o svém členství v nějakém společenství. Věříte snad tomu, že spasitel přijde jako člověk? Věříte tomu, že Bůh přichází dvakrát stejně, jako kdyby svět byl místem pravidelně se opakujícího oběda? A co když nepřijde jako člověk? Co když přijde zcela jinak? Jak to myslíte? Údiv ve tváři pražského mága neznal mezí. Jeho oči byly věvené a zírali kamsi do prázdna. Vypadalo to, jako kdyby se snažil ve tváři svého společníka objevit onoho vysněného zachránce světa. Dotkl jste se záhadné říše pod Ázií. Myslel jste asi protiváhu pradávného království moudrosti Šambaly, Agarty. Ale nevypadá to na situaci, při níž by se její vojska měla vyřídit do světa. Člověk může být ovlivněn mimo dosah pohledu jedněch očí. Svět může být magickou silou rozdělen podle určitých siločar. Politici tomu říkají rozdělení světa podle nacionalistických plánů zmatených vůdců davu. Co když se naopak národy vymezují do hranic stanovených neviditelnými siločarami? Jen namátkový příklad. Instituce může jako samostatný útvar existovat, být oslovována i žalována v době, kdy v této instituci není přítomen žádný živý člověk. Žijí tedy firmy, společnosti, organizace, řády, strany a náboženské obce jako samostatná energetická mentální jména? Jestli ano, pak lidé jsou jakýmisi orgány této bytosti
a vůdce takového podniku nahrazuje lidský mozek. Jméno a logo vytvářejí jméno. Co říkáte? Vypadáte na zkušeného člověka. Může jméno žít vlastním životem? Může se zmocňovat jiných lidí? Žije pak člověk mimo své jméno? Vždyť většina lidí se řídí prázdným pravidlem začarovaného kruhu, který je příčinou všech těžkostí dnešního světa. Abych se měl dobře, potřebuju k tomu peníze, moc a majetek. Abych měl peníze, moc a majetek, prodám druhému cokoliv. Pomocí čehož mě ten druhý o moji moc, peníze a majetek připraví. Čímž je mi zase zle. Naplánují si svůj život a když se jim daří všechny jejich plány, přikládají to svému rozumu, aniž by tušili, že se podřídili podvědomé jasnovidné lince svého bytí, již se rozum omylem zmocnil. A když si neví sami se sebou rady, je jim organizace zcela k dispozici. Stávají se součástí jiného jména, jejich pravé jméno spí. Starší pán hleděl trochu podezíravě. Takový tok myšlenek zcela jistě nečekal. Nevěděl, co má odpovědět. Vždycky si myslel, že pouze to, co se naučil, je ono pravé vědění. Jeho mozek byl přece plný filozofických soustav, které nastudoval ještě na fakultě. Pilně je doplnil studiem sociologie, politiky, hospodářství. Věděl přece víc než ostatní. Pravda, pustil se u svého vůdce do studia tajných nauk, protože zjistil, že obecné teorie rozumu jaksi neplatí pro tento svět. Mladý muž naproti však musí mít jiný zdroj vědomostí, než je on skrytý v knihách. Tak. No, budete-li mít jen zájem, mladý pane, můžete nás, jak bych to řekl, navštívit v naší společnosti, jelikož jen náš duchovní vůdce vám může odpovědět a poznáte zcela jistě spoustu zajímavých lidí. Můžete, přivést s sebou i svého mistra. Přijměte tady, dám vám svou vizitku. Na ní bylo napsáno: PHDR Janus Omáčka, poradce pro speciální otázky v oblasti managementu a podnikání. Ruka doktora Omáčky byla zajímavá, neboť prostřední prst výrazně svojí délkou překonával ostatní prsty ruky. Konický tvar hřbetu ruky i způsob podání vizitky svědčil o jeho úzkoprsé, ale štouravě zvídavé povaze. Posunul si na nose velké brýle a zeptal se: Jaké je vaše jméno, mladý pane? Mé jméno? To jméno ještě neznám. Nebo je znám a nevím, kdy jsem je zapomněl. Úvahy byly najednou přerušeny místním opilcem a narkomanem. Říkalo se mu Benny. Představoval klasický obraz studenta své doby. Neustále o něčem mudrujícího vrchního zásobovače vonných trav. Znalce světových poměrů. V skutku muže hodného obdivu svých ctitelek. Jeho dlouhý černý kabát, kalhoty visící z recese na pruhovaných kšandách, klobouk a neuměle ubalená cigárka z něj vytvářela neopakovatelnou figurku, bez níž by Praha nemohla existovat. Vytvořil ve svém obličeji grimasu s nadzdviženým obočím a svraštělým čelem, aby bylo každému členu stáda kavárenského jasné, že chce říct něco nesmírně důležitého. Porozhlédl se kolem sebe a když zjistil, že je sledován alespoň 2 mladými dívkami v černých punčochách a nevkusně dekadentních zelených sukních, spustil: Čau, filozofé, dneska jsem v nějaký krizi, chápeš? Je to permanentní subjektivisticko-klímovská debka z toho, že už hodinu nevím, že jsem Bůh sám v sobě. A co s tím mám dělat? Ani trávy nepomáhaj. Jeho řeč měla správný účinek. Dívky se na něj soucitně podívaly a kdyby to neseděli jiní lidé, zcela jistě by se svlékli, aby ubohému, zapomenutému bohu depresí poskytli svou náruč, v níž by našel své opětovné probuzení. Tak si to žádá postmodernistická doba a repařské zvyklosti. No, řekl nečekaně starý pán. Vy se znáte? Tak trochu. V této kavárně se všichni znají. Známe se a co? A co, že jo?
Všichni jsme ti bratři a všichni jsme boží. Včera jsem tím vytočil profesorku na fildě. Šuměla jako tele a nevěděla, či je. Tak jsem šel ven dát si trávu a když jsem se tam vrátil, měl jsem to tak ujasněný, že jsem jí řekl, jak říkají Američani, jako Ginsberg, že jsem v pohodě a ona to nepochopila. Tak co tam dělá? No na té škole, když nechápe, o co tady dneska jde. Že jo? Umaštěná skripta mu upadla na zem. Pozbíral si jejich jednotlivé stránky, několikrát se silně zamračil, aby vypadal zcela vážně, a pak si všiml toho, že ony dvě dívky se na něho usmívají. Dodal tedy pouze: hele, ty dvě zmáknu, dneska nejsou naši doma. Táta Inja je v luftě s nějakou brécou a máma přijede z chalupy až zítra. Nešel bys? Očaroval bys je, byla by švanda, nebo... Natáhl si své trávy a přešel přes uličku k onomu stolečku, aby objel obě krásky kolem ramen a uspal je hypnotickým proudem svých slov, bez jakéhokoliv smyslu. Stejně nerozuměli, o čem mluví. Stačil jim onen pudový pocit prastaré ženské jistoty, že máme chlapa. Na jak dlouho, není v tomto věku podstatné. Studentovi postupná manželská degenerace, kterou sám nazýval tlustismem a podpantoflismem, jak vidnu nehrozila. Mladý muž se starým pánem se ještě domluvili na místě a čase setkání. Starý pán zůstal dále sedět ve svém boxu. Vzpomněl si na noviny, vytáhl je ze své aktovky a začetl se do nich. V kavárně Slávy se sešeřilo. Říká se tomu večerní a noční život. Zatoulaná můra se točila kolem stropní lampy. Mladý muž hovoří sám o sobě. Jméno se představuje. Divíš se, že jsme se my dva spisovateli míjeli? Chodili jsme spolu do jedné kavárny. Byli jsme blízko sebe. Jenže blízko je někdy dál než do nejvzdálenější galaxie. Jak to, že jsme nyní tak blízko? Jak si až v sobě? Protože tvé prožívání a mé prožívání se stalo totožným. Co víš, stydíš se psát o sobě samotném? Co když nyní píšu já o tobě? Co tomu říkáš? Jí má tě podivný pocit. Vždyť si prožil pravdu o prostoru, který nic neznamená. Také jsem se narodil jako ty. Vynořil se z vln zrození a vzpomínek, které se týkají jen osudové síly příčinného těla. Ovlivňují mysl, životní sílu a dech. Tvoří zevní, vnímatelný obraz trojrozměrnosti, ovlivněný představami a osudovými sny jiných lidí. Usnul jsem v tomto vesmíru, abych překonal hru jemných kosmických těl a sloučil neslučitelné. Začal jsem svou práci. Ano, v kavárně nikoliv. Ale v tomto magnetickém spánku vím, kdo jsem. Jako malý chlapec, všimni si té paralely, jsem ztratil svou matku. Tak, ztratil, odešla, nebo lépe řečeno musela. Ano, musela, protože mou matkou je nesmírný vítr. Těžko ti to mohu vysvětlit. Žena se jí nemůže rovnat. Má matka je totiž mojí ženou. Cítím, že si každý snaží hledat svou ženu podle své matky. Neboť milostný styk se svou matkou nemohl nikdy uskutečnit. Vešel totiž při tom pokusu do jejího lůna jako duše jejího dítěte. Ne, to není iluze podob. Nesmírný vítr není láskou, žárem, popelem a smrtí. Je spíše Vajradhárou, držitelem démantového klínu. Je tím, co jsi schopen prožívat, dokud něco prožíváš jako ty a já. Ano, proto sily dítě je matkou, sily muž je ženou, sily otec je dcerou v nelidském slova smyslu. Ale jen ty tvoříš tyto obrazy z nesmírného větru. Nesmírný vítr sám je posvátně klidný. S klidem vášní však nemá nic společného.
Takže jsem synem nesmírného větru, mužem i otcem téhož. Nevěř na klam sklidnění vášní. Nikdy se nesklidní oceán, který se nezměnil v poušť. Jsi horký, pak si žár, jsi mrazivý, pak si chlad. Jsi vnitřně chladivý, pak... Na talismanu, který přečetl můj otec, když mne našel, bylo napsáno písmeno Alef, býčí rohy, počátek, alfa i omega, chápeš? Já jsem Alef, ty omega. Mne můj otec našel, tebe nikoliv. Nož, počátek a konec jsou 2 stránky jednoho listu. Tam, kde já jsem měl málo, tam ty jsi měl mnoho a naopak. To je zákon. Neslyšel jsi o tělesných dvojnících, které má každý člověk? Slyšel, a proto si uvědom, že existují i duchovní dvojníci. Jací si bratři, pozemská bratrství dlouho netrvají. Toto bratrství je ustanoveno na věky, jako klíč a světelné manželství nebes, jako osvobozující zámek. To druhé nemůže bratr bratrovi nikdy poskytnout. Na bráně svatyně mezi světem snů a světem bdění stojí psáno: Hledáte mne, beránka věčného, neboť nevíte, že jsem vás již dávno nalezl. Hledáme, abychom byli nalezeni. Pokud si myslíme, že jsme někoho nalezli, je to zase jen klam. Tam je vše zrcadlovitě postaveno vůči onomu tady. Světelné manželství spočívá v naplnění prázdnoty středu písmene. Jinak máme jméno, ty své O na konci a já své A na jeho začátku. Můj otec mi říkal Andreas. Byl to zvláštní muž. Jako malý chlapec jsem toužil putovat sám do sebe, nikoliv jako ty mimo sebe. Přestanu nás dva již porovnávat. Sám víš, kdo jseš. Kdybys to nevěděl, musel bys přijmout jméno nějakého mystika nebo proroka a tak se zapomenout. Dav věřících by tě ujišťoval podle toho, jaké jméno by to bylo a podle toho, co bys jim říkal, dle jejich přání slyšet. Jen a jen to a nic jiného. Každý takový mesiáš tak vyvolá ve světě démonů k životu jednu příšeru, jako svého protivníka. Na jednoho mesiáše tak připadá jeden diktátor. Středověk věděl dobře, proč byli upalováni. Dnešní doba jim naslouchá s nadšením. Jen ve svaté zemi, jak psaly noviny, jich je 120 000. Na celém světě pak 144 000. A v kosmu? Nevědí totiž, že písmo píše o 12 apoštolech, násobených 12 proměnami ducha, což je 144. A spojíš-li to s kamenem úhelným skrytým, činí to 144 000. 2 čtvernosti tvoří oslaveného. Nevím tedy, jak došli k počtu vyvolených, ale vím jistě, že jim nejde o nebeské království, ale o farizejskou říši z tohoto světa. Mohou tedy věřit na své sekty, svá čísla, své průkazky. Království mistra není. Vždyť víš, co řekl před farizeji z tohoto světa. Ale spící duše to neví. Staví tak iluzi šťastné budoucnosti tohoto světa anebo vysněný ráj říše zemřelých. Dostyž. Jsem tedy Andreas a má matka byla židovka, můj otec šlechtic. Vše je naopak v tomto světě lidí. Jako malý chlapec jsem si ze svého erbu dělal šprtou chlata a jediné, při čem měl význam, byly dětské války. Jen tehdy, když jsem usínal, jsem ho cítil ležet u svých nohou, spolu s mečem a palcátem, a jakýsi ohnivý hořící 7ramenný svícen mne pálil do temné hlavy. Ukrýval jsem se před nimi ve spánku. Co tam leželo, jsem nevěděl. Chodidla jsem měl ku podivu horká a temeno hlavy chladné. Otec sedával ve své pracovně. Četl si v knihách, co si neustále opakoval, a nesnažil se mi nic vysvětlit. Až jednou jsem si všiml, že otevírá prastaré folianty, které ležely u rohu jeho stolu. Byl na nich namalován erb, který jsem však nikdy předtím neviděl.
Na stříbrném poli byla zlatá růže, pod ní číše černé barvy stojící na meči. Tehdy mne ještě nenapadla ona zvláštnost, umístění zlaté růže na stříbrném poli, čímž bylo porušeno heraldické pravidlo, že kov, stříbro, se nemá krýt se zlatem, také kovem. Otcova pracovna byla zvláštní místností. Vstupovalo se do ní z jídelny. Proti tomuto vchodu byly rozmístěny regály s pečlivě naskládanými knihami. V pravém rohu před policemi knih, těsně pod oknem, stál starodávný stůl, na němž měl otec neustále rozdělanou nějakou práci. Po pravé straně stolu bylo veliké okno vedoucí do zahrady našeho domu. Tento pokoj, zařízený jako knihovna, jsem měl mnohem raději než svůj pokojík, protože zde zůstávala atmosféra lidí otce navštěvujících. Bylo to zvláštní jaro. Lidé, jak jsem je pozoroval, se radovali, včetně našeho souseda pana Vavrouška, který si s otcem živě povídal o jakémsi Dubčekovi, o velkých změnách, o nové době a o konci pekla komunismu. Zbla jsem tomu tenkrát nerozuměl. Představoval jsem si to peklo podle tety Markéty, strašící mne každý rok o Mikuláši se svým manželem. Různí pánové vykládali o fenoménu hippies, o novém umění, sociální epoše a kdo ví co ještě. Přešla krátká doba a přišlo léto. Otec se vrátil domů poněkud zkroušený. Opakoval cosi o okupantech, ďáblech z východu, hnusném Brežněvovi, konci státu, zrádcích. Smutek naplnil náš dům. Byl všude přítomný. Pak u nás zazvonili dva pánové ve vysokých kloboucích. Živě se s otcem hádali. Mávali papírem. Otec je vyhodil ven. Vyhrožovali mu, že ho odvedou. Nakonec se nic díky Bohu nestalo. Snad na nás zapomněli. Nemohl jsem chápat dosah o něch událostí. Mám však skálopevnou jistotu, že je nepochopili jiní, mnohem učenější pánové. Jen soused, pan Vavroušek, se nám vyhýbal a teta Markéta k nám chodila stále méně a méně. Nakonec mi to začalo vyhovovat. Stal jsem se zádomčivým dítětem chodícím do místní školy. Můj vzrůst mi umožňoval rázný odstup od mých spolužáků. Ti se mému podivínství přestali brzy divit a věnovali se divokému reji svých her. Jak si mě nebavilo si s nimi hrát. Byli totiž příliš škodolibí a hry se odehrávaly na úrovni boje o vedení stáda maličkých duší. Byl jsem mimo ně a přesto mě vyhledávali o radu a pomoc. Pomaličku jsem začínal být jejich šamanem, zpovědníkem a rádcem. Úlohu vůdců rádi přijali největší slaboši ze třídy. Byli silní a zároveň tak slabí. Ve svém výsadním postavení prožívali jakési osamocení. Pokračování příště, až se duch inspirátora zase někdy objeví.